Krásný dobrý den dámy a pánové, jmenuji se Tomáš Cverna a za společnost XTB vás zdravím usledování další epizody ze série Týden na pražské burze. Na úvod, tady máme disclaimer, který říká, že investování je rizikové a vše, co uslyšíte v dnešním videu, tak není investičním doporučením. Dnes nás čeká pohled na tuzemské makro, podíváme se na to, co se chystá v Kofole, v závěru přidáme výhled na příští týden. Týden v Evropě se nesl v pozitivním duchu a to zejména kvůli tomu, že nebyly zveřejněné žádné důležité makroudálosti, které by výrazně ovlivnily ten průběh obchodování. Navíc v pátek byl státní svátek, takže se ve většině evropských ekonomik neobchodovalo a v neposlední řadě i ten objem obchodů, který byl před velikonočními svátky, tak byl o něco limitovaný. S tím, že v příštím týdnu bude ten týden o něco zajímavější, protože bude zveřejněna americká inflace, která bude mít poměrně výrazný vliv na obchodování nejen v Americe, ale i v Evropě. Nyníž pohled na makroudálosti uplynulého týdne a na některé z nich se podíváme podrobněji. Konkrétně tak bude například PMI ze zpracovatelského sektoru, který zpracovala agentura Standard Poor's. Ta uvedla, že v březnu se provozní podmínky ve zpracovatelském průmyslu nadále zhoršovaly s tím, že poklesla výroba spolu s příjmem nových zakázek. Slabá poptávka po výrobních vstupech byla největší od ledna 2020, což je jedním z náznaků recese. Došlo tak uvolnění dodavatelských řetězců snad největšímu od června roku 2000. což má za následek zlepšení výkonnosti dodavatelů a taktéž smazání některých proinflačních tlaků. Nyníž pohled na průmyslovou produkci, ta v únoru meziročně vzrostla reálně o 2%, meziměsíčně narostla o 0,4 Hlavní důvod nárůstu tam bylo opět mírné oživení v automobilovém průmyslu, podobně jako tomu bylo v předcházejících třech měsících. A v neposlední řadě tady máme maloobchodní tržby bez zahrnutí automobilů. Ty meziměsíčně poklesly v únoru reálně o 0,4 Velký vliv na poklesu. Malo obchodních tržeb měly potraviny. Ty poklesly snad o 1,8%, naopak nepotravinářské zboží narostlo o dvě a pohonné hmoty o 1,5%. Na meziroční bázi byl trend velmi podobný, co se týká toho headlineového údaje, tak došlo k reálnému snížení o 6,4%. V tom potraviny poklesly o takřka 8% a nepotravinářské zboží, respektive tržby, za něj poklesly o 7,1%. Tady tyto data se již propsaly do únorové inflace a tak ta jich vypovídající hodnota s tím, jak jsou zveřejněny později, tak není příliš vysoká. Nyní již pohled na výkonnost pražského indexu, který uzavřel v naší platformě Xstation Pát, čtvrteční seanci na 13 stech o 80 bodech. Nyníž podrobnější pohled. Vidíme, že pražský index měřeno v tom week to date, tedy za čtyři dny, si připsal nárůst 2%, co se týká toho sloupečku 5D, tedy v posledních pěti dnech, tak tam je zahrnuta ještě ta páteční seance z toho dřívějšího týdne. Při pohledu na akcie vidíme, že poměrně zajímavě se vedlo Česu, poměrně dobře si vedla i Komerční banka, zatímco Moneta a Philip Morris odepsali více než 1%. Co se týká měnových párů, tak česká koruna nadále posilovala vůči euru i vůči dolaru, kdy vůči dolaru. Posílila o téměř 1% na 21,44 vůči euru, pak o, o cirka třetinu procenta o, na úroveň 23,40. Pojďme se teď podívat ještě na váhy společností v Pražském indexu, kdy největší nárůst zaznamenala Komerční banka, tedy více než 1% bod naopak nejvíce odepsala RST, její váha poklesla o 0,97% bodu, váha Česů poklesla o 0,73% bodu a váha monety narostla pouze mírně o procentního bodu. Nejziskovější akcí uplynulého týdne se stal Čes, který narostl nad úroveň 11 stovek. V Stationu ve čtvrtek uzavřel na 1138 korunách za akci. Tady již vidíme výhled. Je tady jeden update na držet s cílovou cenou 976 korun. A pojďme se podívat na nejstrátovější titul, kterým byla moneta. Ta uzavřela seanci na cirka 85 korunách. A teď si již pojďme přemístit ke Kofole. Tam měla poměrně zajímavou čtvrteční sánci, nicméně v minulém týdnu vyšly zprávy o tom, že by Kofola mohla rozšířit své produktové portfolio o pivovary. Tedy, hovořilo se o možné akvizici společnosti Pivovary CZ Group, které obsahují značky jako například Zubr, Holba nebo Litovel. Jedná se o menší lokální pivovary, které jsou situovány do oblasti Hané, oblasti Moravy, tedy geograficky velmi blízko spojeny s Kofolou, která, je, která sídlí a má výrobní závody v Krnově. Byla by to Určitě zajímavá akvizice, nicméně o velikosti podílu a o tom, jak by ta akvizice měla probíhat, tak prozatím nic uvedeno konkrétnějšího nebylo. Nyníž výhled, výhled na buy s cílovou cenou 381 korun při čtvrteční zavírací ceně 241. Nyníž prava dvou výhledů na RST, Jeden uh, radius 706, druhý baj 972. 12. Měsí, měsíční cíl vychází na 1034, uh, čtvrteční zavírací cena 723. Je nutno zmínit, že RST je bankou, která uh, reagovala nejvíce na ty uh, probíhající uh, problémy v bankovním sektoru a tak uh, uh, se nedivím některým úpravám výhledu směrem dolů protože obavy nadále přetrvávají například v souvislosti s financováním komerčních nemovitostí, vůči kterým RST sice má expozici minimální, nicméně celkový tržní sentiment může pomoct akcím k poklesu. Tak ještě jeden výhled komerční banky. Cílová cena 929 korun za akci, zavírací cena ve čtvrtek byla 732 korun moneta, tak tady je cílová cena prakticky totožná se čtvrteční zavírací, tedy necelých 86 korun. A nyní se již pojďme podívat na makroekonomický kalendář. V příštím týdnu nám globální makroekonomický kalendář přinese zveřejnění americké inflace, jak jsem již v úvodu dnešního videa předesílal. Nicméně i v České republice se dostaneme ke zajímavým údajům, a to sice inflace, u které se počítá se zpomalením a nebo například stav devizových rezerv, přičem si myslím, že Česká národní banka nadále intervenuje, jinak si nedokážu vysvětlit to posilování české koruny vůči euru. Vůči americkému dolaru by to mohlo být způsobeno tím, že z Ameriky přichází O něco slabší makroekonomické údaje, tedy ten trh počítá s tím, že by FED mohl ukončit ten cyklus zvyšování úrokových sazeb, a tak dolar oslabuje. Výsledková sezona v příštím týdnu přinese zveřejnění výsledků Kofoli, a to sice 12. dubna. Tradičně to bývá po uzavření trhu v 17 hodin, nicméně. To výsledky ještě, ještě uvidíme, jak, jak to je přesně naplánováno, já nemám tu podrobnější informaci. To je tedy z mé strany vše, já vám děkuji za sledování dnešního videa. Pokud se vám líbilo, dejte nám prosím like, případně klikněte na odběr a u nějakého dalšího komentáře se s vámi budu opět těšit na viděnou.